prosím vaše tu svárací. Okamžitě do svojho kupe každý. Na svoje město. To mlhé, já vůbec nerozumím. Ohni nebo dětím nastříkám. Pís. Počúvaj, já bych se nechala vysadit. No a co? Co tu robíš? Co jako? Pokutu. Ukaž lístok. Ukaž lístok. A kde bys mi na něj vzali, co? Vysmahni. My lístky nepotřebujeme, rozumíš? My jsme mistři. Vypadni odsaď, ty kurvo, jsem ti řekl. Počuj. No? Zavolám policiu. Tak je zavolej a my z nich uděláme trpasliky. A z jejich Antonků Angličáč. Počuvajte vy, kuberťáci. Všetkých. Všetkých vás dám vysadit. Jo, tak to my tě budeme muset taky vysadit. Kluci, no tak si na tu pokutu složíme, Jirko. Víš co? Vyli poko. Co robíme? To hned uvidíš, co urobíme. Nechajte ma. Půl ní nás málem zavřeli. Nechajte ma. Ty udavačko, Rusa. Nechajte ma. Tak ona by nás chtěla vyhodit, papa. Jasně, venci. Myslím, na to má dost. Hore! Měla kliku, že neprolezla. A jestli ještě budeš bonzová, tak si tě chytím.